Nejbohatší člověk na planetě, majitel společností Tesla, SpaceX nebo sociální sítě X Elon Musk se po zvolení Donalda Trumpa americkým prezidentem stává také osobou s mimořádným politickým vlivem. Musk se výrazně angažoval v Trumpově kampani, což zvolený prezident náležitě ocenil. Podle některých spekulací je Musk aktuálně vůbec nejvýznamnějším Trumpovým spolupracovníkem. Plyne z toho pro Spojené státy naděje, že Muskův podnikatelský instinkt povede k zefektivnění státní správy, nebo spíše hrozba pro demokracii kvůli střetu zájmu. Pro a proti Jana Bumby. A našimi hosty jsou dnes amerikanista a novinář Michal Durčák. Dobrý den. Dobrý den. A mediální konzultant Brady Clough. Vítám vás. Dobrý den. Dobrý den. Pane Claffe, je to Muskovo politické angažmá spíš naděje nebo hrozba? Já si myslím, že do určité míry hrozby, jelikož pan Musk má určité zavázky nebo obchodní zakázky jako u vlády a federální vlády Spojených států v rámci vesmírní agentury a další. Tam se třeba pochybuje nějaký 15 milionů dolarů v současných zakázek a pak ještě k tomu má určitě vyřečení před 20 federálních úřadů. Takže uvidíme jestli to hraje roli v tom, co dokáže udělat. Pane Durčáku, spíš naděje nebo spíš hrozba? Já bych řekl, že spíš naděje. Ostatně i ono se to ukázalo v těch volbách. Musk dokázal dvě věci. Dokázal jako spoustě Američanům i Donaldu Trumpovi předat tu jako technooptimistickou vizi Spojených států. On sám i chodil na spoustu jako rally z Pensylvánie a tak dál. A na druhou stranu i díky němu ho volilo spoustu jako mladých mužů, což v americké společnosti byla jako část populace, která se cítila za posledních 8 let deklasovaná a vlastně nějakým jako sociokulturním prostředím jako znevýhodněná a Muskem jako dokázal dodat naději, takže z tohohle pohledu já bych jako to vnímal pozitivně. Naděje, ale jak tu naději interpretujete? Teda naděje pro společnost nebo pro to, co má skutečně dělat, tedy nějak zefektivnit státní správu? No, ono bude taky otázkou, jak pro společnost i pro tu státní správu, ale u té státní správy tam je jako otázkou, co on chce vlastně jako dělat, protože na rozdíl třeba od České republiky zhruba asi jenom 2% lidí jako skutečně pracujících v Americe dělá pro stát a největší, řekněme jako největší agency jsou, myslím, že Homeland Security, tam je zhruba jako dělá 4 milionu lidí a pak Federal Affairs, to znamená jako úřad, který se stará o veterány, tam je zhruba jako půl milionu lidí a to si myslím, že nejsou zrovna úplně vzhledem k tomu, díky čemu Donald Trump vyhrál volby, to myslím, že jako nejsou úplně agentury, kde oni budou škrtat jako zaměstnance. Pane Klaffe, umíte si představit, co vlastně má dělat to? Ono to nemá být vlastně ministerstvo, ono to má být nějaké oddělení, nějaký department, které má Elon Musk vést společně s dalším podnikatelem Vivekem Ramaswamym. Co vlastně by měli dělat? No, na prvním místě je slovo ministerstvo jako zavádějící, protože podle amerických zákonů jako vznik ministerstva, to by musel schválit kongres a to se nikdy nestane. Jako on se to označuje department. No a nejspíš ještě jsou další otázky, jak se změnili o střetu zájmu, jako směšování jako do obchodních zájmů pana Muska, ještě pana Ramaswamyho. A podle informací, které jsem viděl, spíš to bude takovým poradním orgánem nebo poradním výborem u úřadu prezidenta, protože i kdyby to byl nějaký jako zvláštní komise, to by taky musel podléhat jako zákony, kde se musí předkládat informace o střetu zájmu, musí jako reportovat, zveřejnit všichni informace, financí, ačkoliv pan Musk jako prohlásil, že chce být transparentní. No a jaká teda bude Muskova pozice v té administrativě? Já si myslím, že spíš takový jako silným poradcem, kdybych tak jako řekl, protože já si myslím, že on naráží na pár věcí. Jednak, že výdaje, co chce škrtit. Třeba on říkal, prohlásil veřejně, že chce škrtit nějaké 2 biliony dolarů ze federálního rozpočtu, což to už přesahuje nepovinných výdajů celkově rozpočtu, co bylo na letošní rok. A když to přesahuje, to znamená, že budu muset škrtit v důchodech a ještě v sociálním zabezpečení a to už pak i voliči jako Trumpa, se budou stěžovat, zvlášť takzvaný generace boomers a lidím starším 65 let. No. Pane Durčáku, když zase zůstaneme u té úplně nejjednodušší otázky, co tam ten Musk bude dělat v té vládě? No, to je zajímavý. Jako, vidíte to podobně, že to bude tedy nějaký poradce se silným hlasem? Přesně tak, jako vidím to podobně. On v té kampani si velice dokázal rychle spočítat, že těch $200, které zhruba jako Donaldu Trumpovi dal, tak se mu hodně rychle vrátí. 200 milionů. Pardon, $200 to bych mu mohl dát já. Ale nicméně on si to velice spočítal. Pro ně samozřejmě klíčový, aby Trump zabránil čínským společnostem nebo jim jako znepřístupnil jako americký trh, co se týká elektroaut, to znamená jako vysoká cla, to znamená i vlastně to, že vy jste tady pouštěli úryvek, jak z povolení řeči Donalda Trumpa, už jenom to, že mu asi věnoval ty 4 minuty. To je reklama se hvězda. Přesně tak, to je reklama za několik desítek milionů dolarů. Co on udělá? Já vím, že mě přišlo docela zajímavý. Republikáni hodně kritizovali nápad Joea Bidena, jeho administrativy, zřídit daňovou aplikaci na to, aby se Američané mohli vlastně vyplnit sami daně. Dneska jsou na to společnosti jako TurboTax a tak dál. No a Musk s Ramaswamym přišli s tím, že hele, to chceme udělat, pak můžeme ušetřit jako na úřednících a tak dál. No to bude velice podobné jako v Evropě. To znamená automatizace, nějaká digitalizace a prostě na základě toho. A to je něco, není ale nebezpečné mít tam takového volného radikála, pokud tedy oba se shodnete na tom, že to bude jakýsi poradce s významným vlivem, ale nebude nějak úplně přesně ukotven v rámci té administrativy. Nevidíte v tom nebezpečí, pane Durčáku? Je to samozřejmě problém. Jak říkal kolega, on kdyby byl ministr, musel by ho schvalovat Senát. To by se nikdy nestalo. Ta komise vlastně nebo department taky musel by ho vlastně jako taky myslím jako zřídit kongres a tak dále. To znamená, v tomhle tom je samozřejmě nebezpečí, ale je to nějaká jako oklika, jak tam toho Muska dostat. Jo. A na jednu stranu, proč já si myslím, že to je pozitivní, on má jako zkušenosti s tím, jak vlastně udělat efektivní biznis a tak dále. On to ukázal na Twitteru, kde řekl vlastně, koupil ho, vyhodil 80% zaměstnanců, tak 2 týdny haprovali servery, ale pak to, jako ta síť funguje dál. To znamená, on jako chce tuhle tu svoji expertizu a know-how přenést do státu. A myslíte, že síť X je lepší pod Muskem, než byla? Já si myslím, že je jiná. Já si myslím, že jako my jsme se tady před vysíláním bavili jako rok 2016-2024, ty sociální sítě se prostě jako změnily. Jo, jsou nahnutý na druhou stranu. Pane Klaffe, vy jste se pousmál teď při té otázce, jestli síť X, dříve Twitter, je lepší. Kdybyste se na to podíval jako jakýsi příklad toho, jak pracuje Elon Musk? No já si myslím, že prostě když budu chtít chválit pana Muska, abych prostě zůstal třeba u toho SpaceX, protože třeba prostě to je zrovna oblast, kde prostě přišel a prostě dokázal prostě vymyslet technologii, prostě, které prostě přistává jako rakety, prostě nemusí prostě znovu prostě poslat jako nově do vesmíru, prostě bezpečně jako přistanou a na zem potom, ale prostě jako u X to teď jako nevím, protože myslím, že já jsem nikdy nebyl moc velkým zastancem jako Twitter, jako bývalý, jak to bylo, protože jsem neviděl úplně přesně prostě jako smysl toho projektu, ale na X myslím, že už je to spíš jako zpravodajský kanál prostě pro určitě skupinu jako lidí, možná jako voliče jako Trumpa, prostě ultrapravicové, ale co jsem viděl v poslední době, prostě už je velký odliv prostě jako internetu a prostě jako, že nevím, prostě možná to bude stačit, jako jak pro účely jako pana Muska, ale já si myslím, že tam prostě jako jak jste prostě mluvili o tom, prostě třeba jestli budou nějaký prostě kontrolou, prostě jako dohled nad tím, co dělal pan Musk. Já jsem to hlavně naráží prostě u senátorů v kongresu prostě Spojených států, protože u sněmovní si myslím, že to, co chce Trump, jako to projde jako poměrně jako rychle, ale jsou asi jako 9 senátorů, který možná 7 z nich hlasovali pro prostě, jak to říct, jako česky, že prostě jako odstoupení Trumpa prostě jako na konci prostě předchozí volebním období a si myslím, že paní Collinsová z Mainu, Murkowski z Alasky i třeba Mitch McConnell, jako bývalý předseda Senátu, nebudou kejvnout na všechny prostě nápady. My se přes sociální síť X vlastně dostáváme k tomu zásadnímu tématu, kterým je střet zájmu a ten je u Elona Muska veliký, v tomto případě obrovská mediální moc v podobě sítě X. Pane Durčáku, kdo pohlídá, jestli Elon Musk nezneužívá tuto moc? No, jako reálně Elona Muska jako nepohlídá asi jako nikdo. To asi se jako řekněme, on i sám říkal, že chce vlastně ty 2 úřady, které ho nejvíc vyšetřuje FTC, teda Federal Trade Commission a SEC, že to chce jako reformovat a já se jako nedělám iluze, že tady to dělá opravdu jako z toho, aby měl co největší kontrolu a to jako je, ale otázkou je, jestli to moc jako zneužije. A to je samozřejmě u lidí jako Trump, Musk, nikdy nevíte. A přesto v tom ale vidíte naději. Já si myslím, že prostě ta jako Podívejte se, je to ajťák. On myslí jako v jedničkách a nulách, chce opravdu jako chce dostat lidstvo na Mars, chce opravdu jako nějakou jako lepší jako technologickou budoucnost pro jako Spojené státy. To si myslím, že jako není on, ta jeho vize jako je v tomhle. A myslím si, že jako ta vize je pozitivní a jak jsme se bavili o těch jako budget cuts, to znamená o té jako reformě státní správy, on si myslí... A rozpočtových škrtech. Pardon, ano. Ale vlastně mi přijde, že on jako s tím má zkušenosti. A mě to trochu připomíná Andreje Babiše a toho jako řídit stát jako firmu. No, jako a to se povedlo podle vás? No, jako tady úplně moc ne. Jako to myslím, že se jako čím dál jako stát řídil jako Agrofert. No. Pane Klaffe, majitel sítě X disponuje obrovským množstvím dat o uživatelích, mimo jiné. Navíc prostřednictvím algoritmů ovlivňuje tu diskusi, jak vlastně to vypadá na té sociální síti. Nebude Elon Musk pokušení toho nějak využít i pro politické cíle, když už má takhle strašně mocný nástroj? Já si myslím, že už to pokušení jako bylo jako v rámci voleb. Prostě jako viděl, už to využil. Už to prostě využil a možná někdo řekne, jako zneužil, jako tak, jak se to člověk veme. Já si myslím, že... to je právě jako bude otázka. Prostě v tomto třeba naším americkém prostředí to je pak jako úloha Senátu a i Kongresu myslím způsobem prostě, aby dohlíželi na to, prostě, aby ty informace prostě jako se nezneužily. Prostě opravdu jako musí oddělit jeho podnikání od toho, co chce dělat pro americkou veřejnost. Posloucháte Pro a proti. Našimi hosty jsou mediální konzultant Brady Clough a amerikanista a novinář Michal Durčák. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Atraktivní názorové střety najdete také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Ví se, pánové, něco bližšího o tom, jak blízko vlastně Elon Musk v současné chvíli Donaldu Trumpovi je? Protože podle amerických médií to vypadá, že hodně blízko, že teď tvoří takový nerozlučný tandem, pane Durčáku. No, my víme, že on třeba na některých telefonátech se zahraničními státníky, například s Volodymyrem Zelenským, byl přítomný, to znamená, že je blízko hodně. Ale já si myslím, že to je jako ještě jedna věc, co víme od Trumpa z let 2016 až 2020, jak dlouho mu to vydrží. Protože přesně jak říkal kolega Klaff, jako on může jako Elon Musk taky hodně rychle začít jako lézt na nervy, protože přece jen jako politici a biznismeni jsou jako dva různé jako živočišné druhy a často prostě jako ti lidé z biznisu nejsou zvyklí na všechny demokratické procesy, řekněme jako filibuster v Senátu a takové věci. Takže blízcí jsou si hodně teď, ale ta otázka za mě je, jak dlouho jim to vydrží. Vidíte to stejně, pane Klaffe? No, jako v tom podstatě souhlasím. Prostě já si myslím, že bude to záležet hlavně na tom, zda uspěje pan Musk nebo nikoliv, protože když to bude jakýsi úspěch, prostě nějaký úřady prostě jako zruší nebo prostě jako řeči jako ty biliony, co sliboval, tak Trump bude happy. Prostě u Trumpa všechno jde o tom, o jeho mediálním obrazu a prostě jestli bude vnímán pozitivně jako v očích veřejnosti. Vsadil byste nějaký dolar na to, že Musk vydrží celé 4 roky v té vládě? Jestli bych se vsadil, jako, možná něco, prostě ne velkou část, protože člověk nikdy neví. Já jsem právě si myslel, že jako Trump nebude zvolen na podruhý, ale prostě jako zmylil jsem se. Může mít Elon Musk v té své současné pozici, kdy evidentně je blízko Donaldu Trumpovi, zásadní vliv na zahraniční politiku? Michal zmiňoval to, že byl přítomen třeba tomu telefonátu na Ukrajinu. Ale on má i jiné zájmy. Údajně byl v opakovaném kontaktu třeba s Vladimirem Putinem, Elon Musk. Pane Klaffe, může mít vliv na zahraniční politiku? Určitě vliv může mít, a zvláště jako v souvislosti jako s jeho obchodními zájmy, ať je to třeba Čína, prostě trh pro elektroautomobily, a ať je to prostě třeba i zahraniční politika v smyslu třeba vydání jako satelity, jako Starlink například, protože třeba jako jsou informace o tom, že Musk jako dostal informace, že prostě že nemá poskytnout Taiwan například, prostě ale bylo to takové jako klikáto cestou prostě jako snad jako od Číny přes Putina směrem prostě k Trumpovi a pak zpátky k Muskovi. Takže ty možnosti tam jsou. Je to otázka, protože myslím si, že teď kandidát na ministerstvo zahraničí jako bude Marco Rubio a to je pak otázka, jaký je jeho současný vztah k Trumpovi a jak do jaké míry prostě on bude chtít ovlivňovat, angažovat i spolupracovat s Muskem. Pane Durčáku, jak to vidíte vy s tím potenciálním Muskovým vlivem na zahraniční politiku, jestli může být třeba až takový, že geopolitické zájmy ustoupí zájmům podnikatelským? To já věřím, že se nestane. Samozřejmě Starlink je speciálně pro ukrajinskou armádu naprosto klíčový. To se asi jako nemusíme bavit. To je můžeme dovysvětlit síť satelitů, kterou provozuje SpaceX, tedy přesně vlastní tak. Elon Musk. Je otázka, ono jako jedna věc je business, kde prostě Trump je businessman. Jako v duši. On jako je schopný jako vyjednat přesně jako s biznesmenama, jako ať je to Vivek, ať je to Musk, on s nima dokáže jako se bavit na rovinu. Diplomacie funguje trochu jinak. Nemáte tam takhle silné individuality, musíte se bavit s více zainteresovanými stranami, nemůžete toho jako konkurenta, to není konkurent na trhu, nemůžete ho úplně jako zašlapat na do země. A já si myslím, že to, jak říkal kolega, on bude jako mít jeho primární zájem je Čína, jeho primární zájem bude to, aby se prostě ochromil dovoz, a nebo jako takřka úplně znemožnil dovoz jako levných elektroaut z Číny, plus samozřejmě ta Ukrajina, ale myslím si, že jako Evropa a další věci, tady jako jediného, co budu zajímat, aby jako Evropská komise nebo další prostě nepokutoval síť X a aby se vlastně tyhle ty regulace ho nedotkly. Ale jako komplexně na globální jako zahraniční politiku si myslím, že to prostě Muska nebude zajímat. Historicky Elon Musk nebyl vždycky podporovatel republikánů ani Donalda Trumpa. Proč myslíte, pane Durčáku, že se k Trumpovi tak přiklonil a tak výrazně mu pomohl v kampani? To je jednoduchý, jeho biznis. Trump slíbil už na začátku, že sníží daně vlastně pro firmy, které vyrábí na americké půdě z 21 na 15%, to ušetří Muskovi prostě miliardy dolarů. Zároveň prostě je ostře protičínský, největší konkurent Tesly jsou, já nevím, BYD a tak dále, jako levná čínská elektroauta, to znamená, on se jako spočítal, že spíš s Trumpem než s Bidenem a Kamalou Harris on prostě dostane v tom biznisu, co chce, vysoká cla a tak dále. A zároveň myslím, že je tam jako osobní rozměr. On jako Elon Musk několikrát na síť X psal, že jako myslím si, že jeho dcera nebo syn prošla jako gender tranzicí, to znamená, on chce zničit ten v uvozovkách woke virus, ale to si myslím, že jako je minoritní část a je to nějaké ospravedlnění pro veřejnost, ale ve skutečnosti mu jde skutečně o jeho biznis. Jak to vidí Brady Clough? Proč vlastně Elon Musk se tak významně angažoval v Trumpův prospěch? No, já bych souhlasil s tím, že to převážně jako jeho obchodní jako zájmy. Prostě já si myslím, že do určité míry prostě jako možná i sdílí prostě nějaký názor jako dalšího miliardáře, jako například Peter Thiel, prostě, který zas na druhé straně jako popořil dost a dost financoval jako J.D. Vance, jako co by viceprezident nebo budoucí viceprezident Spojených států, a já si myslím, že Musk hlavně jde o to jednak prostě jako mít jako volný prostor jako pro to podnikat, jak on by si sám přál, a taky jako bych nepodcenil prostě i třeba takové ta blízkost k moci, protože jako to určitě jako si myslím, že možná do určité míry Musk taky jako trpí ten syndrom, že jako rád sebe vidí prostě v médiích, jako rád jako je tým, který prostě učí nějakou cestu, prostě ať je prostě v rámci biznesu nebo že mu to prostě politice dělá dobře. No, přesně tak. Když několikrát tady padla ta cla, pravděpodobná cla nebo zvažovaná cla na čínské elektromobily, z toho Musk samozřejmě může výrazně profitovat. Nestává se Musk tím svým vládním angažmá, tou svou vládní účastí, jakoby svým vlastním regulátorem, pane Klaffe? No, jako může se stát, ale já si myslím, že prostě to zase jako těch státech prostě ta vláda, jako jsou prostě ty různý prostě jako částky, prostě, nebo součástky jako toho složení, takže prostě když třeba dělá dobře jako svoji práce, jako jak dolní sněmovnu, prostě kongresu a pak ještě jako senát, prostě jako určitě jakoby taková ta další článek jako v těch regulačních činnostech, jako bude, a doufejme, že to bude nějak jako fungovat. Prostě si myslím, že Trump jako, Musk, když bude jakýsi prostě jako vedoucím poradního orgánu s Ramaswamym, snad jako nebudou mít jako tolik sil prostě jako udělat vlastní samoregulatoři. Jak to vidí Michal Durčák, jestli ten systém, americký systém těch brzd a pojistek a vyvažovacích mechanismů je dostatečně silný a robustní, aby zabránil nějakému zneužití moci ze strany Elona Muska? Já myslím si, že Musk pochopil jednu věc, že co je lepší, než být ministr ve vládě, je mít takhle osobní vztah. k Trumpovi. To si myslím, že on pochopil. Zároveň už Trump a vzhledem jako k tomu, co se stalo 6. ledna 2021, tak se ukázalo, že ten systém brzd a protivah je dostatečně silný, nebo já doufám, že jako dostatečně silný, že přesně kdyby si tam jako Musk už jako moc vyskakoval, nadřadil i své osobní zájmy výrazně nad národní zájmy, tak se to spustí. A zároveň ještě mi napadl dobrý příklad, když vezmete aféru Dieselgate, tak přece to byl jako americký senát, který byl jako schopen nacpat do jako malé místnosti šéfa až jako nejmocnější automobilky na světě a několik hodin ho vyslýchat. Takže americký kongres jako ve finále je skutečně jako asi jako nejmocnější jako státní instituce na světě. No a ten šéf té automobilky nebyl členem prezidentské administrativy. Nebyl, ale taky Trump už nebude moci kandidovat za další 4 roky. To znamená i vlastně jako tyhle ty věci, i kdyby prostě jako Musk to zneužíval, ono ho to může dohnat. A americký kongres je jako jediný orgán na světě, který myslím, že ho jako může k té jako pomyslné zodpovědnosti dohnat. Pane Klaffe, ale ty obchody, které vlastně Musk dělá se státem, tak ty jsou docela významné, nebo ne? To jsou... No, prostě jak se to veme, protože když jako mluvíme o prostě federálním rozpočtu jako v číslech nějakých skoro 7 bilion, tuším za loňský rok nebo za poslední období rozpočtový. A Trump, jako co jsem čet, jako má s NASA, prostě s vesmírnou agenturou nějaké zakázky v hodnotě prostě 15 miliard, což jakoby docela jako dost jako menší částka, ale prostě to pak jako... Jako je to prostě jako pro něj důležité, prostě jako, jak jsme již jako zmiňovali s kolegou tady, jako prostě budoucí vývoj jako jeho podnikání. Prostě jakoby, on si myslím, že neřeší jako do zás to takové míry prostě jako výši těch částech, ale spíš jako řeší, jestli budeme mít přístup k trhům, aby prostě možná prostě znasoubit prostě vydělku prostě jeho společnosti. Jedním z deklarovaných cílů Elona Muska je let na Mars a snad i osídlení této planety. Já vím, že ono to může pro někoho znít jaksi příliš dalekosáhle, ale to skutečně jsou jeho plány. Myslíte, že v rámci té jeho současné strategie, toho, co teď on podniká, že chce využít toho svého politického postavení k tomu, aby letěl na Mars, pane Durčáku? Já si myslím, že skutečně, no, to je to, jak jsme se na začátku bavili o té jako technooptimistické vizi, on tohleto myslí vážně. Mimochodem, jako on si myslí, že tomu pomůže i deregulace. Mimochodem byl to Mitch McConnell a Donald Trump, kdo v roce 2020, když byl koronavirus, myslím, že ta operace psala Warp Speed, tak vlastně oni jako ze svých pozic jako šéfa senátu a prezidenta všechny vlastně ty jako regulační překážky, které by se jako vakcíně na koronavirus postavili, oni je prostě odsunuli. Myslím si, že trochu jako Elon Musk chce možná něco to stejného pro své podnikání, pro lety na Mars. To znamená, když vám prostě nějaký federální úřad pro letecí bude 3 týdny blokovat start rakety, on se bude pokoušet, aby to byly 3 dny a pak 3 hodiny. Takže myslím si, že i to je vlastně jako něco, s čím on počítá. Ale jako já, jak říkám, já se můžu mýlit, já jsem do špatnej typer, ale jako věřím, že prostě jako tahle technooptimistická vize vlastně jako udělat z lidstva nějaký jako druh, který se dostane na víc planety, jako něco, proč tohleto on jako taky často dělá. Vidí to Brady Clough stejně, že vlastně to politické angažmá Elona Muska má posloužit jeho snům a vizím o dobývání vesmíru? Já si myslím, že prostě jeho jako inovačnost, když tomu tak říkám, prostě jako takové inspirativnost, jako není špatná věc. Prostě jako co se týče prostě odlet jako na Mars a tam prostě jako, nevím, konstruovat nějaké, chybí mi lepší slovo, kolonie, prostě nebo prostě nějaké jako města tam. A proč ne, kdyby tam prostě pan Musk jako se tam sám odstěhoval, možná by to byl i jaký jako velkým přínosem, to bych neměl říct jako do rozhlasu, ale prostě jako by byl trochu jako i vtipný u toho vážného témata, ale myslím si, že prostě jako, že asi chce to realizovat, otázka, jestli vláda prostě to dovolí. No. Pánové, děkuji oběma za diskusi, děkuji, že jste byli našimi hosty, mediální konzultant Brady Clough, nashledanou. Děkuji. A amerikanista a novinář Michal Durčák, děkuji. Díky za pozvání. Takové bylo Pro a proti, od mikrofonu se loučí Jan Bumba.